Hráčku, můžete rozdat ty mobily. Takže my se uvidíme až pozítří na plese. Já jsem vás chtěla požádat, abyste se chovali rozumně. Jako maturanti, ano. Abyste se neopíjeli. No, co pak? Dle rozkazu. Nebudu pít, nebudu si všímat holek, nebudu fetovat, ani z prostěče. Vyjádřil jste tam naprosto pregnantně, Kubato. Tak se budu těšit. Myslím, že vás v tom večerním ani nepoznám. A Františku, vám gratuluji k tomu přijetí na FAMU. Takže z vás bude umělec? Jenom zvukář, paní profesor. Tak nashledanou. Profesorko, jak se daří mamince? Už je z nemocnice? Ale kde pak? Moc jí mrzí, že nebude na tom plese. Ale pro mě je to lepší, protože kdyby mě viděla tančit studentsko, to určitě dají válc a to je můj konec. Tak já vás to naučím. No, to myslíš vážně? To je v pohodě, přijdu k vám před plesem, naučím vás to a Michal nás potom veme taxíkem. Jo? No tak jo. Super. Tak jo. Naschled. Milko, vážně jsi to nahlásila na policii? No, mami. No ne, já tě znám. Moc dobře tě znám. Ani tě nevypravím na ten ples. To není jako jít do prvních tanečních. Tohle zvládnu. Můžu tě o něco poprosit? No. Neber si to vodnický. No, ty zelený šaty. Můžeš mi to slíbit? Mami, prosím tě. Vypadáš hrozně. Měla by si se sebou něco udělat. Děkuju, maminko. Nechceš se napít džusu? Je. Míša, ale co tyhle? No, suproví. Co? Jsou opravdu nádherné. Máte vynikající vkus, madam. Nejsou moc odvážný? Já myslím, že ne, mami. Já bych tě nerada udělala ostudu. To ne. A pro mladého pána máme krásné kravaty. Jsou vážně tak na Zuzku. Co? Nechceš je koupit? Blázníš. Víš, co stojí? Já jsem klepala. Ty se asi na mě a na tátu strašně zlobíš, že se ti pleteme do života, viď? Táta mi říkal, že nechceš jít na ten ples. No, to nechci. A není to škoda? Ještě to jednou za život, ne? Všichni se na to přece těší. No, právě že všichni. Jak stádo. Tak kdyby jsi to rozmyslela, tak jsem ti půjčila model od jedné mý kamarádky. Koukej. Tak se to když tak zkus. Tak co? Snad. Ale musí na ně dát pozor. Jsou dost drahý. Jsi skvělá. Aby měl čas na ty svoje věci. Hlavně na ty přijímačky. Děkuji. Máme pro tebe s tátou dárek. Až budeš mít po těch přijímačkách, tak se za námi přijdeš podívat. 22. června jsem přijel. Už zase čučíš do toho internetu? Jo, hledám, jak dělat ekologický fast food. Podívej se, tady jsem ti koupil na ten ples něco pořádného pod krk. Co? Není dost ekologický? Ne, není špatný, ale... Víš, myslel jsem, že bych šel v rozhalence. Jo, a na krk si dáš tadyhle ty korále, že jo? Jako nějaký šaman v buši, co? No, přesně tak jsem to plánoval.
Tenhle ten motýlek mě stál 500. 500 korun za kousek hadříku na šňůce. Tak si ho pěkně vemeš aspoň na začátek a pak se převleč třeba do trenek. Je to jedno. Dědo, proč jsi tak ježatej? Co se děje? Ty máš z toho plesu trému, viď? Prosím tě, co bych měl trému? Bojíš se tý garance? Neboj, to bude dobrý. Jestli chceš, tak já ti nějak pomůžu. No to ať tě ani nenapadne. Maturitní ples máš jednou za život, tak si to užij. A toho motelka dej sem, když se ti nelíbí. Si ho vezmu sám. Krucina. 500 korun a škrtí. Tichonce vše získat a nemít všeho dost. Jednou jen se zmýlit chtít a možná pro radost. Sedlej svou loď, tak co tě brání, vypluj s tou ztracenou. V košilích bílých skočil tmou, jen pírka z křídel zůstanou. Večer. Ahoj. Kde je Michal? Je nahoře. Čekáme na tebe. Dobrý večer, pane Koreni. Dobrý večer. Boršť. Slovenská kapusnica. Miško, večeře! Já hned odejdu, měl se, paní. On má teď hrozně nepříjemné období. Daňová uzávěrka, víte? Já vím. Muži mývají hodně hrozných období, to já vím. To já vím. Paní Mášo! Ano? Mohla byste mě laskavě informovat, kde se nyní nalézá moje toaletní voda? Ještě ráno stála v pracovně na stole. Já jsem ho dala do koupelny. Je nahoře? Výborně. Paní Mášo, myslíte, že byste mi mohla dát taky mapu mých osobních věcí, abych se ve svém domě konečně vyznal? No, vždycky jste jim měl nahoře. A dneska jsem se rozhodl, že bude dole. Tak promiňte, já... Pokud vím, tak jsme se dohodli, že budete končit ve 4 a teď už... Peťo, přestaň. Jestli jste nespokojen s mojí rabotou... Já jsem nespokojen, že jste tu pomalý 24 hodin denně a nerespektujete naše soukromě! Peťo, já sama jsem paní Máši požádala, aby se dneska zdržela. Protože jsem byla s Michalem po nákupech a protože jsem si byla domluvit práci. Jakou práci zase? Nastupuju do Oázy. Jako lektorka dramatického kroužku. Sám si přece říkal, že si mám najít něco, co má smysl. A co to je ta Oáza? Centrum pro mentálně postižené. A to budeš zvládat? Paní Mášo, promiň. Paní Mášo, ta zelenička to podává nádherně. Vždyť máma u ní objednala tu polívku kvůli tobě. Chcela ti urobit radost. Táta není doma. Úplná pohoda, jako. Se aspoň můžeme normálně pokecat. Je, můžu si to pak taky zkusit, jestli ti to nebude vadit. No, jasně. On je fakt poslední dobou úplně děsný, jako. Furt prudí, podezíravý. Normálně jako paranoik, ne? Ještě, že jsi tady, mě bys mě normálně mrzklo, kdybys tady nebyla. Ty budeš taky na ples?
jako za náhradní maminku. Ne, kecám, to je for, ne. Ty musíš, že jo, jsi kantorka. Nechtěla jsi ty šaty pro sebe? Ne, mě by nebyly. Jo, to je jasný, no. Ale jinak jsou teda fakt výborný, jako. Takový jako sympatický, nebo já nevím, jak bych to řekla. Holky až mě uvidí, jak se zblázní. Jsi tak hrozně hodná. Simono? Ano? Já se omlouvám. Já tady nechci šířit nějaký dusno. Já jen... Prostě mě leze na nervy Máša, jak to tady všechno organizuje. A taky si mi mohla říct, že chceš jít někam do zaměstnání. To není zaměstnání. To je charita. To je jedno. Jestli tam budeš šťastná, tak tě budu samozřejmě podporovat. Taková práce má určitě nějaký smysl. To je všechno. To je všechno? Ty jsou na ples. Ale nesmím zmuchlat. To jsou moje. Čí jsou? Ty jsou pro Zuzku. Protože ty kluci to taky neumějí, takže vás nečekají žádný složitý figury. Stejně to bude ostuda, Zuzanko. Ne, to je úplně jiný na parketa. Co? Na koberce by se přirazil i vlastní hrapec. Ježišmarja, ještě parkety a voskovaný. Co? Ježíš, tak vás ještě tak zabrzdějí u východu, no, pojďte sama. No to... Šup. Počkej. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Super. Super, dva, tři. Akorát ty šaty teda ty jsou takový... Co je s nima? No, že jsou takový... to zelený. Já v nich chodím ráda. A já vím, ale neměla by vaše maminka v šatníku něco takového modernějšího. No, to... Ahoj. Nějak brzo ne. Vypni to, sakra. Vypni to. V pravý čas na perfektní záběr. Ale. Vypadáš úžasně. Co? Ahoj. Čau. Je. Michale. Ty jsou skvělý. Počkej, ale... Já už jedný šaty mám. Ještě jsi si ani neskusila už kafráž. Není to moc průhledný? Ne.
Bože, co to je? Ale nevymyslel to Ráček. Ježíši Kriste, podívejte se! Podívej, co mi dali! Ne, nebláci, počkej! Snad radši nerozbalím, já... Otevři! Co to je? Na týden zájezd do Londýna, ale pozor, studijní. A uvidíte i Greenwich. Děti, to jste mi neměli. Ježíš. Báro, můžeš na chvilku? Já pro tebe taky něco mám. Aby jsi nemyslela, že tě chci držet v šachu. To je... No, to CD s nahatou Zuzanou. Vážení rodiče, vážní hosté, a teď se naděluje studentům. Co, pane Opelíku? Slušný, ale nápor přijde, až se to tady trochu zleje. Dobrý večer, milostivá paní. Dobrý večer, pane Opelíku. Jak se daří? Výborně, vám? Škoda, že ten Mikuláš je jen jednou do roka, vidíte? Moje slova, pane Opelíku. Nedáte si něco k jídlu? Hranolky? Ne. Šampioni? Ne, děkuju, já spíš jenom kousek nějakého ovoce. Tak, zlomte vás. Wow! Počkej. Tak co, kolik tam máte? Dost. Nějak kolem 1200. Fakt jo, no. Dobrý. Je? Já ti na ten tvůj výstřih plácnu snad kapesník. Je, ty se zlobíš. No, každý ti tam furt čumí. Ale prosím tě. Až to tady zvadne, tak razíme do města. No, já razím akorát tak do postele. Počkej, žádný keci, Kopecká. 4 roky pro tebe nejsme dost dobrý, tak dneska padnou zábrany. Klídek, jo. Ty tvoje ochmatávačky už tady každému lezou na nervy. Pro tebe platí to tež, umělče. A nyní solo pro maturanty. Smím prosit? Ano. Děkuji. Gratuluju. Děkuju. Dobrý večer, Suzanko, gratuluju. Dobrý večer. Děkuju za ty šaty, paní Koruňová. Jste mi úplně vrazila dech. To je Myškova práce. To jemu se musíte nějak revanžovat. Ale teď mu půjčíte na chviličku, že jo? Smím prosit? Jo. Peťo, prosím tě, dělej chvilinku společnost Zuzce. Počkej, musíme si promluvit. Prosím tě. Za 10 minut u zadního vchodu, jo?
prosím, co? Dáte si hranu. No. Ne, díky, ne. Zatancuješ si se mnou? Nebo i to se bojíš? To prostě nejde. Proč to nejde? Váni, kde máš ty džusíky? Byla tam děsná fronta, to se nedá. Tebe si příště pošlu pro smrt, ty můj popletl. Promiň mi to, promiň. No ne, opravdu. Já tě hledám. Byla tam děsná fronta. Konečně tě vidím. Mami, já teď... Počkej, já ti musím někoho představit. To je... Procházka. Velice mě těší, Zuzanko. A gratuluju k dnešnímu plesu. To je jistě velký okamžik v životě. Tobě to tak strašně sluší, Zuzanko. Mami, já vůbec nevím, co ti na to mám říct. To ti to není aspoň trochu trapný? No, Zuzanko, počkej... Co se podá? No vidíš, Zuzko, tohle je přece naše polka, pamatuješ? Honzo, já ještě přijdu. Promiň, já si musím odskočit. Smím prosit? Co? Nebylo to tak strašné, že jo? Příšerné! Dobrý večer, Jarmilko. Vladimíre, kde se tady bereš? No, když se mě nepozvala, musel jsem přijít sám. Viděl jsem tě tančit. Krásně tančit. Mohu také poprosit? Můžu si to tady nechat. Samozřejmě. Děkuju. Já bych došel pro něco k pití, jo? Jenom ten jeden valčík, Vladimíre. Já tady mám společenské povinnosti jako třídní učitelka. Nepočítej si, nech se vést. Pane. Tati, kam jdeš? Prepáč, ale na rozvadové nám zapadl kamion, musím do kancla. Nemůžem nájsť mamu, povodzí, že se vrátím někdy až... No, neskoro, zavolám. Dobře, se bavte. A, zoberte si taxík. Pardon. Zuzano, já bych ti chtěl říct. Co? Prosím tě, vypadnem odsud. Chceš? Dědo, to druhý plato mám dát do předsálí, ne? Ježiši, nech toho, Honzíku, běž se bavit. Vidí já to posměr. Prosím vás, nechci. Můžu si zítat nějaké kuličky? Pane Opelík, sejra došel. No tak, kdybys byl tak hodnej, ještě ten sýr. Ale pak hned zhodíš tu zástěru. Vidíš to? Měl jsem pravdu. Měl? Ale jo, docela slušný odhad. Thank you.
děláš se Zankou? Jela domů. Kvůli tátovi. Co? Akorát mi poslal textovku. To víš. To musíš pochopit, Miško. Když je tak vážně nemocné. Jenže její máma tancuje stále s tím a ona šla domů. Jen... Proč mi to neřekla osobně? To je jejich soukromá věc, Miško. Nebuď smutnej. Ještě to spolu dneska roztočíme. Pojď. Smím prosit? Vygumuje mozek, jo? No hele, a nechceš radši Hero teda? Ale bude to dražší. Jo, počkej, já mám jenom tohleto. No jo, tak to sorry, tak to se stav jindy. Počkej. A nechceš tyhle ty šaty, když mi pak půjčíš něco na sebe? No tak jo. Super. To už nic nezbylo. Malý kuličky. Honziku, to je balík. A to jsem ještě nepřičetl kasu z přesálí. Tak hotovo, masa bob. OK, hodím na sebe nějaký věci a můžem razit. Hele, super, tak se sejdeme v Roxy, jo? Prosím vás, neviděli jste náhodou Katku? A nešla třeba se Zuzkou, to už tady taky není. Tak... Ta snad zmizela hned po stužkování. Honzo, netušíš, kam by mohla jít? To fakt nevím. Se mnou se už v poslední době taky moc nebaví. Holky, a neskočila si náhodou do Černobylu na nějakou dobrutku? Víte, kde to je? Jdeme, kluci. Ty přijdeš zas až k ránu. Dobrou Jarmilko. Dobrou noc. Je, paní profesorko, pojďte s náma. To jsou moji studenti. Paní profesorko, pojďte s náma do Roxy. Já do Roxy nemůžu, já přece. Miško, jdi taky do Roxy, nechoď se mnou domů. Ale, dobrou noc. Mně už se stejně nikam nechce. Hele, neblázni, jestli je to kvůli Zuzce, tak opravdu. Maturák máš jednou za život, mami... tak si to nekáš. Hele, nezdá se ti to nějaký... Ujetý. Můžeme se ještě projít? Oh, v takovéhle zimě. Ty nejsi unavený? Mm-hmm. Já bych radši šla domů. Nebo se bojíš jít se mnou noční prahu? Proč bych se měla bát? No tak. Ty se mě opravdu bojíš? Je mi zima, Vladimíre. Tak, Jarmilko. Vladimíre. Paní profesorko, prosím tě. Nechcete vzít domů? Ježíš, to bych ráda. Nebudeš se zlobit. Jak bych mohl? Když je tě zima, já to chápu. A děkuji za krásný večer. Já tobě taky, Jarmil. Vás. Nebyla tady naše Katka? Jaká Katka? Taková menší, černovlasá holka. Katka se jmenuje. Nevím. Jo, a asi šerpu měla, maturitní. Měla. Hele, mrkev, neviděl jsi tady nějakou kočku s šerpou? Vůbec ne. Tak bohužel. Ale holky s šerpama se moc často nechodí. Naslen. Nazdar. Ježiš, mrkev, ty seš debil, fakt.
že pan primář se znal s tatínkem. Představ si, že chodili do stejného gymnázia. Mami. Říkal, že tatínek byl vynikající recitátor. Maminko, prosím tě, slib mi, že se nebudeš rozčilovat. Ty se zase stýkáš s Borisem. Ale mami, my jsme si všechno vysvětlili. On se mi omluvil. Strašně mě teď pomohl. Mně se zdá divný. Ale mami... No hlavně neudělej žádnou pitomost. Třeba svatbu. Ne, to ne. Ale když on teď na nás čeká dole s autem. Já s ním nikam nejedu. Mami, Vladimír si tolik přeje odvést tě domů. Prosím tě. Jarmilko, už jsi říkala mamince, že řekla jsme... Řekla mi všechno. Pojedem, ne? Jistě, jistě. Pojedem. Měla byste si vyrazit do lází. Čerstvý vzduch, klid, to dělá zázraky. Razíte někam se Zuzkou? Ne, já musím dneska mámě natočit to její představení. A co Barča? Barča? Já nevím. Šlo to nějak do kytek. To mě mrzí. Zuzko, tak fakt ti to nevadí, že to dneska nejde? Ne, tak aspoň to není na mě jednou. Co? No, že většinou nemůžu já, tak... No, to jo. Tak vyprovodíš mě aspoň. Jo, jasně. Hele, máma jede zítra do Olomouce. Táta určitě dorazí až po večerníčku. Budeme mít celý barák jenom pro sebe. Ale Michale, já jsem domluvená s jednou holkou, že se podíváme na loňský testy na medicínu. Od toho plesu seš na mě jako na cizího. To je furt něco, jednou seš s maminkou, pak seš v agentuře. To asi fakt nemá cenu. No. No co no? No, že to asi fakt nemá cenu. Počkej. Tomu nerozumím, jak to myslíš. No, že bude asi lepší, když se rozejdem. Teda... Určitě to bude lepší. Proč? Jsem ti něco udělal, ublížil ne, jsem ti... Ne, to není, to není, to není tvůj problém. Tak mi řekni proč, jediný důvod. Já nevím, prostě, ty jsi fakt skvělý kluk, ale já... Já nevím, to je můj problém, promiň. Zuzko, no počkej. A teď pomalinku. Tak. Něžně. A nahoru. Teď ty, promiň, Pavlíku. Pojď. Jenom kousíček předehrajem. A nezapomeňte jít s rukou co nejvíc dolů. Tak správně, jako když se hladíme. Výborně. Miško, ahoj. Tak já vám teď někoho představím. To je Michal, můj syn, a natočí nám celou naši generálku na kameru. Holky, moc mi po něm nepokukujte, ať nás nerozumí. Vůbec se nebojte toho, že zítra hrajeme. Takový festival je proto, aby jsme se seznámili s jinými lidmi, aby jsme ukázali, co všechno umíme, jakože to umíme strašně moc. A hlavně, aby nás to bavilo. A Olomouc je nádherné město a my si z toho uděláme výlet. Tak. Hudba!
I see trees of green, red roses too. Jsou úžasný, viď? I see them blue. Co je? For me and you. Co je? And I think to myself. Nic. Ale nepovídej, tak co se stalo? Rozešla jsi se někdy s někým jenom tak? Bez důvodu? Ty jsi se rozešel se Zuzkou? Ne, ona se mnou. Bez důvodu. Míško. What a wonderful world. Ahoj. Ahoj. Jo, už jsem to Michalovi řekla. Počkej, a co? No, že se s ním rozcházím. Bylo to hodně těžký. Bylo to takový blbý, no. A co on? Nic. Jsem mu řekla, že to je můj problém. A já mám pro tebe překvapení. Fakt? Hmm. Co? Jaký překvapení? Prosím, račte, slečno. To je tvůj byt? Tak a už žádný penziony, žádný hotely. Tady budeme mít svoje soukromí. Petře, to přece nejde. Počkej, proč ne? Proč by to nešlo? No, protože společný byt, to už je takový závazek, ne? To už bych byla něco jak tvoje druhá manželka. Neříkej tohleto. No, to budeš chtít mít i na vaříno. Ty vůbec nemáš radost. Mám. Já jenom nejsem na takovýhle věci zvyklá. Jo? No. Tak si pomalu zvykej. Co? Co to máš s vlasama? Co? Odstřihla jsem se od svého dětství. Ježišmarja, ty už ses úplně zbláznila. Slyšíš, Kateřino? Je to moje hlava, ne? Tak si s ní můžu dělat, co chci. Nebo to už taky nesmí. Kapesný si mi sebral. Ne, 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 tvoje kapesný jde na to oblečení, který si zašatročila Jance. Jíst musím pod dohledem, šukání mi taky kontroluješ. Já už toho mám plný zuby, opravdu, plný zuby! Neblbni! Podívej se na sebe, jak vypadáš, podívej se, vypadáš jak nějaký feťák! Já nejsem feťák! Ale chováš se podle toho! Prosím tě, doteďka jsi mi nevysvětlila, kam jsi zmizela z toho plesu a kam se podělily ty pučený šaty! Já už ti nevěřím ani slovo! Já jsem dospělá a ty nemáš právo mě mlátit! Ale mám! A víš co, teďka mi každý ráno budeš dávat moč a jinak se nehneš z baráku, protože tohle už není normální. Ty v něčom jedeš. Katko, co se děje? Co by se dělo? Kdybyste tady nebyla, tak by bylo všechno v pořádku. Dej nám už konečně pokoj. Vypadni! To není tvoje vina. Třeba je to opravdu všechno jen kvůli mně.
Počkej, ty se chceš odstěhovat. Teď to já nevím, co s ní mám dělat. Neměl bych s ní jít někam do poradny? Asi jo. Já se zeptám kotelníka. Ne, prosím tě, řediteli nic neříkej, já nechci, aby se tohle řešilo ve škole. Janko, když mi pomůžeš, tak to zvládneme, uvidíš. Katka odmaturuje a budou prázdniny. Ty myslíš, že ne? Dělej, jak myslíš. Ty seš její táta. Není tamhle to vaše mladá. Co teďko? Ahoj. Ahoj. Ještě tohle. Dělej. Tak já jsem pomáhal mamce s nákupem. Měla to těžký, tak zatím. To byl ten koreň, ne? Ahoj. To jsem ráda, že jsi tady. Co je? Co se stalo? Zuzka se s ním rozešla. Řekni mu něco. A co já mu přece... Ty to umíš. Nic z toho nerob, to prejde. Prejde to skôr, než si myslíš. To nikdy neprejde. Michal. Beru dvě. Ty taky. No ne, kluci, brzděte. Kde už kubete? Mami. Mami, já ti to musím vysvětlit. No, na to jsem teda zvědavá, jak. Toto jako tahneš extra s oběma? S mladým i se starým? A nebo o sobě věděj? Mami, prosím tě. Já ho mám ráda. Jo. A kterýho? Petra. S Michalem jsem se už rozešla. Jo, tak ty jsi se rozešla. No, ona se rozešla. S krásným, svobodným, mladým klukem. Aby si mohla narazit jeho ženatýho fotra. A nebo to šlo tak nějak, jakože souběžně. Chodíme spolu už od plesu. A ty mě tady budeš... Ty mě tady budeš stavět do haptáku a budeš ze mě dělat bezcharakterní couru a přitom to sama táhneš na dvou frontách, jo? A ještě s takovým hajzlem. Cože? Mami, takhle o něm nemluv. Petr mě má rád a já nepodvádím chlapa na vozejku. Co si to dovoluješ? Co ty si to vůbec dovoluješ? Víš, jaký já jsem s ním měla život? Tak já ti něco řeknu, holčičko. Až budeš tak stará jako já, až zkusíš to, co já, tak pak si mě teprve můžeš soudit, víš? Ale teď na to zatím ještě nemáš právo. Jenže já nemám s Michalem žádný děti. A proto jsi menší potvora! Ježíš Maria, ale máš recht. Proč by si ztrácela čas s klukem na kapesným, když můžeš mít pracháče, že jo? Co se zas děje? Co by se dělo, prosím tě, nic. Kluci, pojďte se mejt. No tak honem. No tak šup. Nekoukej na mě a padej. To se mám oběsit? Aby si se mnou zacházela líp. Prosím tě, co by se zvěšel? Tak si to zkus. Sednout si tady do té káry. Celý dny čuče do zdi. No jo, to ti jde. Místo toho, aby se snažil, aby si zkoušel chodit o berlích. Ale já cvičím, no, rozumíš? No, cvičím si sám, nemusíš být u toho. A co je se Zuzanou, co se děje? Nic se neděje. Přezouváme se a zdravím svého školníka. No, to jsem tady na melouny, nebo já?
Padám, padám, za 10 minut máte být v lavici. To je moje. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Michale, prosím tě, vem si to zpátky. Takže už ani moje dárky nechceš? Já si to nemůžu nechat. Tak to prodej, mě to puk. Michale, nestěžuj mi to. Tak mi to vysvětli. Zuzko, po škole si skočíme někam na kafe a v klidu to proberem, jo? Ne. Co říkáš? Já musím domů. Uvařit tátovi, vezmeme brášku. Já tě tam hodím taxikem. A co si myslíš, že tě ještě Ahoj. Řeknu? Čau. Je v tom někdo jiný. Tak je v tom někdo jiný. Čau, Stando. Čau. Kačo, co? Ty vole. Ty krabe, to je brčálek. Teď si mi vyrvala srdce z těla, rákosníčku. Víš co, já ti na tvoje srdce, jo? Drakáčo, tak to je fakt síla. No, tak aspoň už nebudu tak neviditelná, ne? Tak přesně tohle jsem čekal. Ticho, jak po bitvě u Borodina. V jakém díle by si našel tuhle bitvu? Jo, tak to by bylo ošklivý. No, aspoň seš upřímný. Co to stojí? Nic? No ta ne, vojna a mír. Takže panstvo, ten dnešní kvíz byl horor a nejhorší na něm bylo to ticho. Pamatujte si, jestliže před maturitní komisí sklapnete pant, hned se vezete. Takže mluvit, mluvit, mluvit. Maturita je jen... pašování blbců přes hranice možností. Výstižně bych to neřekl, Ráčku. Pro dnešek děkuji. A, vítání jara, co? Možná by to chtěl prostřed Petr Klíč. Káčo, teďka vypadáš fakt jak dokonalej zombie. Možná bych ještě přidala krapek písně za uši. Hledej uši konečně pokoj. Hlídej se radši svojí ségru, ať neskončí v pasťáku. Naše velká kámoška se ozvala. Holky, nechte toho. Pojď sem. Víš, co je docela škoda? Že ti ještě nikdo nedal přes držku. A to jako kdo? Holky, o co vám furt jde? Ještě 2 měsíce a už se v životě neuvidíte, ne? Myslel jsem, že toho necháš. Dej mi pokoj. Na ničem jsme se dohodli, ne? Co řešíš? 2x jsem ti dala a furt mám. To, že jsem ti to CDčko dal, to byla asi chyba, veď? Chybama se člověk učí. Jo, to se učí, to máš pravdu. No, jasně, co se děje? Hele, já vím, kdo tady tenkrát rozvěsil ty Zuzaniny akty. A byl jsem debil, že jsem to neřekl dřív. A nemohli bychom jít někdy třeba do kina? Vše získat a nemít všeho dost, jednou jen se zmýlit chtít a možná pro radost. Tichonce vše získat a nemít všeho dost, všechno mít a všechno mít je svou nevědět.
nevinnost. Každý den mi píden dej, to se holkám zdá. Každý sen si sebou vem, jen tak se přežít dá. Sedlej svou labu, co ti brání, tak vypluj z toho.